V neděli 24. prosince 2023 před půlnocí vyhlásila povodňová komise města Dvora Králové nad Labem třetí stupeň povodňové aktivity stav ohrožení. Hladina řeky Labe začala na přehradě Les Království intenzivně stoupat v důsledku četných strážek a teplého počasí. Zmapovali jsme pro vás situaci v okolí Dvora Králové nad Labem. Dle aktuálních informací dle povodí Labe je aktuální stav setrvalý, spíše malinko klesá.